Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa na hru Angry Birds. Toto video nahrávám asi hodinku poté, co jsem nahrál první part, takže nevím ani jaký jaký ohlas tato hra má, nebo bude mít, ale snad dobrý. Tohle nahraju, i kdyby tam bylo byly dva lajky, bohužel, už toho nahrávám, takže pozdě. Takže zkontrolujeme si čas, je 10:30 večer, no to je ale dílo. Tak jo, u tohle levelu jsme skončili naposledy. Nešel nám samozřejmě, ještě aby nám šel, že ano. A já doufám, že se přes tento level v dnešním partu dostaneme. Ale zatím to vypadá, že ano. Musím říct. Jsem překvapený, ale vypadá to, že to zvládnem. Neřekl tady někdo, že to zvládnem? Prosím, prosím, prosím. A sakra, prasátko přežilo. A tak to je zklamání. Tak znova. Snad to dáme, já už to fakt chci dát, jo. Tak pojď, kamo. Pěkně, pěkně, pěkně. Pojď, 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 pojď. No tak, zhoď to víc, ale no tak. To je zklamání. Tak. Jo, jo. Aj, ča. No pojď. Pojď, pojď. Ale. Nic moc, kurňa. Vždycky to tak... Dámy a pánové, zbývá poslední prase. Jestli ho netrefím, tak... Oh shit, man. A sakra, já to vždycky tak pokakám, tyjo, když už to tak pěkně vypadá. No tak, kamo, zhoď to co nejvíc. A já, pěkně, pěkně, teď jsem tomu naložil, pěkně, se mi líbí. Tyjo, teď už to vyjde, teď už to musí být. Yes! Je to tam konečně lidi, konečně. Konečně. Tak se ukaž. Kolik dáme hvězdiček? Tak, kolik to bude? Kolik? 2! To je celkem úspěch, pokud to není 1, tak to je fajn. Tak, wow, co máme tohle? Vypadá zajímavě. To vypadá hodně tvrdě. Doslova. Zajímavý. To se celkem povedlo. Tak, znova. Tak, dobrý, no. Tak pojď. Ajajaj. To nevypadá moc dobře. Pojď. Yes! Je tam. Mně jedno, kolik máme hvězdiček. Chci prostě pokračovat dál. No. 1. No bohužel. Co už. Wow. Tak jo. Schodit kamení. Žádný problém. Počkat, řekl tady někdo žádný problém? Řekl tady snad někdo žádný problém? Já bych řekl, že já jo. Ty vole. Počkat, tak ono to není tak lehké, jak to vypadá. Aha. Tak jo. Takže jinak. Ano. Krásně. Tak to je pěkný, tyjo, fakt. Tak to je fakt pěkný. Tak jo. Uděláme to takhle. Proč jsem to neudělal předtím? Nazdar. Takhle. Čekat, není to takhle lehčí, tyjo? Okay, když to dáme. Čekat, takhle. Ano, krásně. A na ten zbytek zhodíme kameny. Yes! Je to tam! To byl celkem halus, ale musím říct. To byl celkem halus. To by mohlo být na 2. Aspoň. Na 2, samozřejmě. Nikdy ne 3. No, nikdy ne. To bych hlal, kdyby nikdy. To je fakt. Wow! Co to máme? Boom.
jsem naložil, já jsem mu naložil. Super hardcore. A šakra. Tak se mi něco nelíbí. Protože to nevypadá ani trošku dobře. Šakra, to nevypadá ani trošku dobře. Pojď! Yes! Jsem frajer. Lebo jsem udělal úplně prostě... Jo, máme ty rychle. Nice, ty jsou prostě best úplně. Tady ty nejvíc bezbožňuju, tyjo. Ale neumím s nima. Prostě úplně základy se s tím dají bořit krásně. To je úplně nejlepší. Nazdar. Jo. Prostě přijdete. Čau. Boom. A je to. Mohlo by to být na dvě hvězdičky. Mohlo. Tak pojď, kámo, tak pojď. No, dvě, samozřejmě. A tohle bude sranda. Řekl bych, že celkem lehká sranda. No, prostě nazdar, jo. Uf, tyjo, já už jsem myslel, že ho nedám, tyjo. Tak, paráda. Tak šup, dej tam tu desítku. Paráda, kolik máme? Dvě. jak já to číslo nesnáším. Tak. Zajímavé, počkat, tak na to musíme jinak. Ještě jinak. Tak ještě jinak. Tak. Tak ani takhle se na to nedá jít. A co teďkom? Nic. Furt nic. Tak nic, no. Tak ho zničíme tímhle. Toho týka. Boom. A je to. Problem solved. Tak. Jop. Dvě hvězdičky. Samozřejmě. Už mi to leze na nervy. Počkat, na to musíme jít jinak. Uděláme nálet. Wow. Velice povedený nálet. Víte co, kašle na nálety. Hodíme to nějak takhle. Nazdar. Plošňák, bijač. Tak, tímhle to prorazíme úplně krutě. A je to. Je to doma, dámy a pánové. That's how I roll. Tak, 35 táců. Oh, 3 hvězdy. Viděli jste to, co já? Nice. Tak, jdeme na to. Haja! Hača! Znova. Musíme prostě úplně nátlak na to vytvořit. Úplně nátlak největší. Úplně prostě náklad, ty vole. Dobrý, to se nepovedlo. Tak, jdeme na to znova. Hača! Počkej, musíme na to jít jinak. Jak? Nevím. Počkat, co takhle tohle? Tak to nevyšlo. Tak to nevyšlo ani z části, a co tohle? Čekal jsem, že to propadne nějak, ale... Asi jsem se zmýlil. Nazdar. Tak počkat, takhle ne. Takže takhle se to dělat nemá, jo? Ani takhle? Takhle. A sakra, ten kamen ale potřebuju. Ach jo. Ale ne, to jsem nechtěl. Ach je. Ne, nepadej, kámo. Tam ne, kuku. Tam nesmíš padat. Kamínku! Ach jo. Mě nemáš rád vůbec kamínku. Tak tohle už nedám, no. Ty vole, jak se to odrazilo toho betonového. Šakra. Počkat, já to pošlu ještě jednou tímhle směrem. Úplně čudně. To jsem vyřešil. Wow. Tak počkat, co se s tím stane, já počkám. No, nic moc. Počkat trošku. Tak a takhle to vpálím, ano, tak jsem to chtěl. Zabil jsem jednoho. Celkem
šťastně. No tak. No tak. Sakra. Čekat. Ne, no ale. Těžký level, těžký. Kurňa. Kurňa, už je moc pozdě, se na to nesoustředím. Ano, to je dobrá výmluva celkem. To se mi líbí. Tak jo lidi, kurňa, co byste řekli na to, kdybychom si dali checkpoint? Tak jo, něco vymyslíme. Zelená prasátka. Zelená. Jasně, bude to velice lstivý checkpoint. Zelená prasátka jsou velice chráněna. Ano, zelená prasátka jsou velice chráněna. Ou! Jak se mi to podařilo? Umři, umři, umři. No tak, no tak. Kurňa, to musím přímáčknout, to prase. Kurňa, já jsem řekl přímáčknout. Přímáčknout, jo, jsem řekl. No tak. Tak jo, ale tohle už ne. Tohle už prostě půjde. Napište ano. Zelená prasátka jsou velice chráněná, což je pravda. Protože ani za boha nemůžu zabít. Ou, počkat. No ale to se zabiju jenom jedno. Ty vole. To je fakt hardcore tohle. Se mi nelíbí, tyjo. Se mi to nelíbí vůbec tohle. Sakra. Co bych kdybych udělal třeba tohle? Tak a takhle to prora... Ne, počkej, takhle ne. Takhle a šupity dupity presto. Kurňa, ty dřeva se nepodlomí pod tím kamenem, to je tak... Ah, bože, tahle hra mi fakt dává, ale lidi, to musím uznat. Počkej, nemáme tam další level na výběr? Nemáme, musíme 20. To je to snadné. A tohle nemůžem ještě. Ach, sakra. Tak to je smůla. To je celkem smůla. Tak. Tak. Teď to vystříme takhle. A vůbec nevím, co jsem tím vyřešil. Nic. No tak. Jste si, že to je sranda, nebo co? Tak schovávat. Fuck, ale lidi, už mi to leze na nervy. Fakt, už mi to leze na nervy. Jeden level takhle dlouho dělat, to už fakt není normální. Když u mě normální všechno asi. Tak pojď znova. Ne, kristovanoho. Proč, proč? Ach bože. Já to tak seru, ale fakt neskutečně to seru. Počkat. Jeden, úspěch. Sakra, sakra. To snad není možné. Fakt tohle. Ježiši Maria, ty kamery jak vždycky padaj. Já na tohle nemám, fakt. Já to fakt nemám. Já se rozbrečím. Já vám říkám, že se rozbrečím. Ach jo. Tak tohle už je ale maras. Takže hurá! Konečně jsem se dostal přes ten level 20 a jsme v levelu 21. Teď otázka, jak dlouho nám bude trvat tento level. Tak pustíme se do toho. Zajímavé, velice zajímavé, pěkně, hustý, pojď, umří zelené prasátko. Tohle už nemá smysl ani, tak znova. Kurňa. To už bylo lepší tamto. Tak, pojď. Jak to, že to zelené prase neumře, když na něho spadne taková váha? Kurňa. To je bordel. Tak, tohle bude prdel. Bum. Tak. Yes! Nice, výborně. Cool, cool, cool. Tak. Fajn.
Šup, katapult. Katapult. Pojď, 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 pojď. Umři. Aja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 j
a pánové, tady bude problém. Aha, takže tohle už jsme nedali, jsem slyšel. Ten chlapík s tou helmou je ještě kurně silnější. Kurňa, to chce shodit. To říkám, že chci shodit. Já to chci celé shodit, kurňa. Moje plány vyjdou. Tak asi nevyjdou, sakra. Ou! Viděli jste to? Ty vole, jak jsem to tam vpálil. Wow. To bylo zajímavé. Tak jo. Fajn. Tak jo. Takže lidi, já si myslím, že by to pro tohle video stačilo. Pokud se vám video líbilo, zanechte paleček nahoru a komentář. Samozřejmě napište i checkpointík. A tímto se s váma loučím, takže mějte se a čau.